Tak a pojďme se podívat do modrého rohu trochu podrobněji. 28 let, 172 cm, 61 kg, nastupuje za Muay Thai Brno. Byla se zatím v samé nuly, takže její premiéra. Ale na Navrátilová, modrý roh! Červeném rohu, 16 let, 158 cm, 61 kg, nastupuje za ČNFS Ostrava. Bilance 2 vítězství. Tereza Augustínková! Je to název prostě.
Takže v tomto duelu vítězí při své oktagonové premiéře